Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Jak vidíte, já Adamovi vyzlíkám povlečení a dám ho vyprat. Paul ten má teďka češtinu. No a zatímco on se učí, tak já tady uklízím. Za chvilku se převlíknu už konečně taky s pyžama. A budu dát vyprat tady to. Pěkně otevřenou, ať vidím, jaké jsou ty zoubky bílé. Ne, já nemám žluté. Nemáš žluté, ne. Běhí. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Otevři pusínku teď. A, Q, R, S, T, U, V. Slyšíš taťku? Taťka má s paní učitelkou, je tam. Se učí zase češtinu. On se volá. Volá, no. To by se ho mohlo už učit. Že? Mluvíš líp jak taťka. Mužinku. Mamo, já ty tam kvíli. Tam se chceš podívat? Já pomalinko nespadneš, jo? Víš tam to svoje tričko? Blipy. Blipy tričko, ano. Blipy. No, dej ho tam. Špinavé ponožky a další povlečení tvoje. Pěkně to tam dáme. A povlečení na polštářek. Povlečení. Tak. No, zavři to. Pořádně přitlačit. Výborně. Polu. Polu. Já. Jo, tak počkej. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Zavři to. Tak, výborně. Já teď jsem si tady vlezla na Pinterest a dívám se na nějaké nápady, co bychom mohli s Adamkem tvořit. Já už tak nějak mám vymyšleno, co. Už jsem tady byla asi dvakrát. Tak jenom musím najít přesně ty recepty. Nic složitého dělat nebudu, nebo teda si myslím, že to nebude složité. Ale některé ty nápady tady na Pinterestu jsou fakt úplně parádní. Tak, počkej, máme tady tušku, musíme si udělat... Bože, jaké lepky! Jaké lepky, musíme si udělat tady seznam jaké věcí. Jaké spiderweb? Spiderweb, no, pavučina, že? No to nebudeme papat. To nebudeme papat, to ne. Mamka ho za pavoučky. Pavoučci, nepotřebujeme jahody. Jahody. Jaké prsty? Prsty, no. Fujs. Já. No to by mamka nedělala, to je úplně takové nechutné. To by nám nechutnalo ani. Tak lísteček mám tady, na kterém mám teda napsaný celý můj nákup. Není toho nějak extra moc, ale ani málo. Každopádně já jsem myslela, že tady to video bude vycházet příští týden a pak jsem si uvědomila, že vlastně dneska je 28. 29. a Halloween je tím pádem za 2 dny, takže nechci, aby tady to video vycházelo až v pondělí, no, takže opravdu dnes natáčím den před tím, než vychází video. Většinou to mám trošičku předtočené, protože mi to ušetří čas a takový jako stres, že nemusím natáčet v ten samý den, kdy upravuju video. Já nevím, že jsem si to neuvědomila. Jseš popelář? Někteří lidi se ptali, proč Paul se mnou nejde do obchodu, když jdu nakupovat se u Paul. Are you going to shop with me today in Lidl? Ne. Why not? look, two main reasons. Look, I know Adam is okay. Yeah, Adam is okay. In general, but... Like if it's a big shop or something like that and it goes on for ages, like we're finding it was unfair for him just to drag him around and drag him in and out. Small shop? Yeah, absolutely. I'll put him in a trolley and take him around. No problem. But for big ones like that, I hate it. Yeah, that's so true. That's the main reason. Yeah. Takže tady to je spíš o něm, jo? On nesnáší nakupování. But you don't mind shopping in Real Tool Shop, which is like... what's the name of it? Jo. Jo. Obi. Obi a Tum, kde se dá kupovat nářadí a kde se může podívat, tak tam mu to nevadí, tam to zase nebaví mě, that's a type of shop I don't really have to be in. Yeah, Real Tool Shop, takže tam vždycky... we both can enjoy, yeah? Takže tam vždycky jde Paul za Adamkem. I actually think you enjoy a lot better, Kat? Yeah, that's true. Yeah, yeah, so it is, because I'm not under pressure. Takže to není o tom, že by Paul nechtěl mi pomoct, nebo tak? Všechny je jsou... Šťastný, sorry. Šťastný. Šťastný? Yeah. Všichni. Všichni
jsou what's the word again? Šťastní. Šťastní. Všichni jsou šťastní. Všichni jsou šťastní. Všichni jsou šťastní. You will get there. Všichni jsou šťastní. Yeah. Šťastní? Yeah. Přece na půjdu do Aldi, I think I'll go to Aldi first today, because I was in Lidl last time, so I just want to see here. Are you going to mix it up? Yeah. Wow, you're so adventurous, girl. I just want to see what they have. Rozloučím se s těma mýma chlapama, kteří si jdou užívat Real Tool Shop, jak oni tomu říkají. Tak jo. I have my phone, so I'll ring you when I need you, okay? An hour? Yeah, it will take not long longer. Ahoj, ahoj, Adulko, enjoy. Tak a my jdeme napřed do Aldi. Jedna z věcí, která se vám určitě v Německu kupovat vyplatí, pokud máte rádi, tak jsou všechny tady ty gumítky. 300 gramů to má a stojí to 96 centů. Jakože fakticky 300 gramů. A já jsem teda hodila dvoje do vozíku, protože vím, že v Česku jsem tady ty lahkami třeba viděla v Kauflandu a nebylo toho snad ani 100 gramů. Jo, a tady to má zase 325 gramů a stojí to 99 centů. Takže to se vám 100% oplatí, pokud pojedete někdy do Německa, tak všechny tady ty různé bonbóny Euro 93, ale zase je toho obrovský sáček, 345 gramů. Takže pak můžete dětem přidělovat v malých porcích. No a se mě někdo ptal v komentářích, kolik stojí květák. Tak teďka květák stojí v akci euro 11, ale stál euro 68. No a jinak, já nevím, třeba brokolice, ta stojí euro 15. Záleží na tom, co a jak. Tady máte různé jabka, tady jsou brambory, ty vypadají moc hezky. Je toho 2,5 kila a stojí to euro 30. No ale našla jsem tady super maso na polívku. Mají tady teď v akci za 2,70 euro půl kila masa na polívku. A je to úplně nádherné hovězí. Takže jsem vzala jinak 700 gramů, stojí 4,35 euro. A to je teda i s tou morkovou kostí. Tady už Valdy mají taky vánoční dekorace a našla jsem tady normálně tady tu deku, která svítí. Adam má v pokoji tu s dinosaurama a ono to opravdu svítí večer. Tak tady to je s policejníma autíčkama. Brát to nebudu, protože nebude mít dvě stejné deky v podstatě, akorát s jiným vzorem. Ale stojí kolik? 9,69 euro. Tady mají ty jeřáby, co měl i, nebo co má Adam doma. Hodně z vás se mě ptalo, odkud má ten jeřáb, tak to je tady z Aldi, teď ho tady mají, že se 6,78 euro a můžete z toho vlastně udělat různé hračky, takto, a my z toho máme ten jeřáb. Co jsem tady našla a musím teda Adamovi vzít, když dneska budeme vařit, jsou tady takovéto zastěra s kuchařskou čepicí, tak já jsem mu vzala tady ty hamburgery, to je tak pro kluka. Ještě tady mají jeden vzor, takové cupcakes pro holčičky. Tak to jsem mu musela vzít. Mají tady hrozně moc zase takových hraček, jakoby na Vánoce, do kuchyňky a tak. Co je tady hrozně hezké a našla jsem, tak jsou tady ty adventní kalendáře, které obsahují 24 malých knížeček. Podívejte na to, tak toto vypadá. Takové malé knížečky asi s pohádkama. To si myslím, že je parádní. Ještě je tady jeden takový to. To brát nebudu, je tady taky Peppa Pig. Brát to samozřejmě nebudu, protože my německy u nás neumíme. Takže to by bylo zbytečné. Ale mají tady toho zase požehnaně. No. Je vidět, že se blíží Vánoce. Tak, já mám teda v podstatě všechno nakoupeno. Samozřejmě jsem koupila jiné věci, než pro které jsem přišla. Je to pro Adama. Ještě budu muset jít do Lidlu koupit na polívku petržel a ten takové to velké, nevím, jak se tomu teď říká, protože to v Aldi neměli, tak abych to doma měla. Vejčka dám sem, to drží. Tak. Co tam máš? Gummies. Gummies? Ty ten taťka ti zase koupil gummy bears. Ukaž to, jaké to jsou, ať to neroztrhneš.
Mm-hmm. Oh, they are so cute. I think I'll go with the thing you got. Oh, how cute. The wooden thing you got, because it's the same type of wooden stuff. Pokoupil takové domečky, to je krása. Do Lidlu se mnou přijel i Adámek. A teda tady mají špenát. Teda obrovský. Teda takový euro... Nebudeme chystat euro 64. Halloween. Budeme, to je na Halloween, to je půl kila špenátu. Tak vezmeme to, či to potřebujeme. Můžeme koupit hezko na Halloween. No, všecko můžeme koupit na Halloween, jo. No můžeme. Tady tam je zadní gummy bear. Podívej se, tady mají halloweenské mrkve Ady. Dívej, napsané Halloween mrkev. Já si na to zdi. Chceš se podívat, tak se podívej. Toto potřebujeme. To jsou tvoje jogurty, no, tak mamka je vezme, protože už je skoro spopal. Tak. Šup. Jogurty. Není možné. Jsme zpátky doma a tady je teda ještě nákup, který jsem udělala, jak jsem řekla, jsou tam věci, které potřebujeme dneska, ale protože Halloween je vlastně za dva dny, tak my si to dneska jakoby tak vyzkoušíme, to pečení, a ještě 31. ráno budeme za Adámkem péct znova. Jsem nakoupila dvojitou dávku těch věcí, aby jsme měli jakoby dneska, ať to vyzkoušíme, ať to vidíte ještě před dušičkama, a potom, až budou samotné dušičky, tak budeme zase péct. Takže co jsem koupila? Brambory, dvě sladké brambory, banány, tortelíny s masem, tortelíny se špenátem a sýrem rikotou, dvakrát tady ty gumitky, jogurty, cheddar, emmental, takovýto celý blok, gouda, mleté krutí maso, tři zelená jablíčka, nějaké párečky, jedny vajíčka, troje, tady ty juicy měli je teďka v Lidlu v akci za 87 centů, myslím. Ono toho je půl litru a já jsem minule na výletě Adamovi kupovala jeden na benzínce, aby jsme měli něco, a stalo to přes, myslím, euro 60, takže jsem vzala tři do zásoby, dvě těsta na pizzu, dvě listová těsta, petržel, celér. Koupala jsem nutelu, i když nutelu jsem kupovala minule, ale tady tam má 750 gramů a stála tam něco přes 2 eura, takže to byla super cena, takže máme do zásoby. Jedno mlíko, jeden jablkový XXL juice, potom tady to maso, jak jste viděli, vzala jsem jedno, to má půl kila a pod tím 700 gramů. Tady to má i tu morkovou kost, tady to je jenom maso a tady vidím, že je kousíček, ne, to je takový tuk, ale na vývar parádní. Jedny maliny, protože jahody neměly, a pod tím je špenát, no a tady teda Adamkovi. Nosí pan kuchař a pekař. Dám ti to? Jo. Jo? Tak jo, to budeš jako opravdový pan pekař. Jo. Budeš mi pomáhat? Už si krásně dal pečící papír, že? Ukaž to. Tady je čepice. Dívej, tady je normálně na takové zapínání, to se dá i utáhnout, to je parádní. Teda, dívej. Chceš na hlavu? Není možné. Ty máš velkou hlavu. To trošku utáhnu. Jaký pan kuchař? Teďka toto. Já. Taková zástěra. Ani mamka nemá zástěru. Ani mamka. Ani já nemám. A ty máš, dívej na to. Mamko, dej taky. Aha, to je taky na suchý zip tady. Mamko, taky dej. Mamka se dívala, já jsem chtěla si koupit, aby jsme měli spolu, ale oni tam neměli pro maminky, měli jenom pro děti. Podívej, to se dá taky utáhnout podle toho. Já mám švičku, pak ti ukážu, jak to vypadá, jo? Podívejme se na to. Pan kuchař Adámek! Židlu, stoupni si tam, pane kuchaři. Výborně. Tak, tak si stoupni, já ti přitáhnu. Tak. A teď k tady tomu receptu teda potřebujeme jedny tady ty párečky. Budeme dělat mumis. A budeme dělat mumis, ano, mumie. A mumis, jo. A potřebujeme těsto, ale ne listové, potřebujeme na pizzu těsto. Tak doufám, že to mamka dobře koupila. Já jsem pan kuchař. Ty jsi pan kuchař. Dobřeme párečky. A ty budeš mít teď důležitou práci, Adámku. Já ti dám nůž, opravdový nůž, a ty to uřežeš na půl. Já.
ty to rozpůlíš. Pozor na to, to je ostrý nůž, jo? Tak a my rozřízneme, aby z toho byla ta mumie. Druhý. A dělej řezy, řezy, takto, jo? Vidíš, teď to jde. Druhý hotový. Děláme mumis. Děláme mumis, jo. Mumis. Tak a teďka rozřežeme, ještě tady máme dva. Soustředění. Teďka, když jsme si to rozřezali. Chystáme mumis. Chystáme mumis, mumie. Tak. Teďka musíme otevřít to těsto, podrž to prosím tě. Já vezmu nůžky. Vezmi nůžky. Jsou velké nůžky. Jsou velké. No, tak. Tady to odstřihneme, jo? Výborně, vidíš to? No, dívej se, už to odstřihnu. Tak. Spadlo moje nohy. No, spadlo na nohu, to nevadí, to pak zvedneme. A teďka vytáhneme to těsto. Vysypeme ho takto. Maličku, pomaličku, podívej se, vidíš to tady? Tak, tak, tak. Uděláme rouly, rouly, počkej. Tak, podívej, teďka to takto pomalinko musíš oddělat. Maličku, jo? Tak. Patrně. Toto nahystáme to ten... Potom. Ten... Potom, napřed, jo, napřed musíme udělat jedno, potom uděláme další. Toto to je? Chystáme Halloween. Chystáme Halloween. Jsem pan a pan kuchař. Jo, jsi z nás paní a pan kuchař. Pozor. No a co musíme udělat je, že tady podívej se, uděláme takovéto plátky. Když to nařežeme to, jedna, pomalu. Nařežeme z toho takové plátky. Tak, houpy, houpy uděláme. Jdeme na to. Jdeme na to. Vezmeme páreček, vidíš ho? Vezmete páreček. A teďka si vezmeme tady toto. Jedno. Tak. Jedno to těsto. Děláme mumis. Děláme mumis, mumis. Podívej se, tak toto tam musíme dát cik-cak, křížem krážem. Děláme mumie. Děláme mumie, ano. Potom daj si mumie. Potom další, dívej, takto. V podstatě jsme to... Te musíme dát toto. Ne, Maliny, ne, to by prosím tě nám nechutnalo. Takže jedna mumie je hotová. Jedna mumie je hotová. Tak dáš ji tady do toho. Tak, leží tam. Jdeme na další. Jdeme na další. Další vezme toto. No, vyber, já to tady nám. Já si vyberá to ten. Jo, vybral, krásně. Zase na zemi. Mhm, zase je na zemi, chudák. Dáme mu tady, podívej se. Toto. Teda. Já mumis. Mumie, jo, mumis. Všude to takto musíme. To jsme si hezky natáhli, tak tady ta bude lepší. Spadlo. Spadlo málem. Tak a tady to dáme šup. Hotovo. Hotovo. Tak, daj podívej si na to. Naše mumie je, má oči. Má oči, bude mít oči, tak. A daj si. Další. Já jsem vybral tato. Dobře. Tam mi tak hezky pomůžeš. Já to tam obmotám, jo? Bude to taky mumie. Bude to taky mumie, jasně. To, držíš to? Držím. Dobře. Musíme se to takto odmotat. Takto. Tak, tady. Tak. A jdeme na to další uříznout. Jdeme na to další říznout, jo. To nemůžeš sám uříznout velký nůz. Ne, sám nemůžeš. Dívej na ty mumie, už nám tady leží tři. No, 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 super. Počkej! Jak je velké! Teda takové! Takové velké! Tak mamka, vyber mi mumii, kterou? Tady tu, dobře, tak to uděláme. Pěkně to tam dej. Ať je z toho hezká mumie. Aha, ty to tak zaděláváš, tu mumii. Tak to zadělám. Tak to zadělej. Ježiš, to je krásná mumie. Mumí. Ukáž. No teda. Tak hotovo. No to je krásná mumie.
Hotovo. Tak, už budeme moct to tam dát. Takže 190 stupňů a jde to do trouby. Pozor, bude to horké. Tak pojď, maminka to tam dá, ať se neopálíš. Tak, uvidíme, jak dopadnou. Chceš to zavřít? Tak to zavři. Tak, paráda. A jdeme na další recept. A jdeme na další. Jo. Další recept budete potřebovat, nebo my potřebujeme jablíčka. Vzala jsem dvě, uvidíme, jestli použijeme barvy. Dvě. To jsou barvy. Taky nějaká semínka, já mám tady ta dýňová semínka to v karamelu s medem. Jahody, protože nebyly, tak jsem vzala maliny. No a budete potřebovat nutelu nebo burákové máslo. A nějaká očička cukrová, ale protože ty jsem nenašla, tak jsme s Adamkem koupili tady ty cukrové polevy, které už jsou nachystané a uděláme tvoje. Si z toho. Jo, tak je vytáhni a vybereš potom barvu, se kterou budeme dělat oči. Teď to rozřízne. Tak. Tak teď já tady vyřežu ty jadřince. Podívej na to, ať to tam nemáme. A jde na ten sobo. Mhm. Tak. Teď se tam musí vyřezat pusa, nebo prostě takový otvor na obličej. A takto. Tak to tady musí vyříznout. Takto. Nedávej tam teď ten prstíček. Vidíš, už to jde, už to jde. Už jsme to tam dali. Je to tam, podívej, to je to, co potřebujeme. Teďka, jak to máme takto vyříznuté, tu část, tak tam dáme ty zuby. Žitací. Takto. Aha, to budou zuby. Chceš to zkusit? Zkus, to je dobré. To by mělo být dobré. Křupavé, křup, křup. Chceš si vzít ostré semínko, tady toto, vidíš ho? A zapíchnout ho tam, počkej. Takto, vidíš to? Další. Je tam první zub. To. No, dej tam další. Mám ti pomoct? Je tam ten zub, paráda. Pěkně to tam dej. Mám ti pomoct s tím? Mám tam dát ty zuby? Co myslíš? Jo, uděláš sám? Dobře, tak to tam dej sám. Já ti potom pomůžu s těma vrchníma, jo? Tak zatímco Adamek tam dává zuby pořád, tak já vezmu trošku nutely a natřu tady vnitřek té pusy. Napřed jazyk. Tak. Tak to. Taky to tam dej, no. Ty tam nemáš ale nutelu, já ti tam musím dát. Teď když už máme vytvořenou takto tu otevřenou pusu. Zase kráš. Tak by tady měli se nalepit ty oči. A protože my nemáme. Dobře, děkuji, já to spapám. Ale protože my nemáme teda žádné očička, které bychom tam mohli nalepit, tak je tam budeme muset nakreslit. Děláme mu velké oči, jo? Tak drž to. Drž to a uděláme mu velké oči příšerácké. Jedno oko, tady bude mít druhé oko. Takové kolečko. Circle, že? Oči máme, ale ještě musíme tady dovnitř udělat, že? Panenky, tak počkej. Tak. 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 Ježiši, podívej se. Ještě tady. Ne, počkej. Je to hotovo. Teda to se nám povedlo, to jablíčko, dívej. Na se musí sundat. Ady, dívej na něho. Vypadá jak monster. Jo. Tak to dopadly naše příšerky jablíčka. Vypadají super, si myslím. Jedno teda oko se nám začalo roztíkat. Tady to. Ale jinak je to super, takže tady to je první takové. Jo, díváš se už na mumie? No teď budeme muset dokončit ty mumie. Jedna dírka. Druhá dírka. Děkuji. Tak jo, tady to tam jde hezky. Jsme vytáhli mumie a teda
Protože já bohužel nemám žádné oči, které bych tam dala, tak jediné, co mě napadlo, bylo vzít bílý pepř, ani nemáme černý, no a vlastně dát to do toho párku, aby to vytvořilo ty dvě oči. Jenomže ono to tam nejde zapíchnout, protože přece jenom ta kůže od párku je docela silná, takže musíte vzít nůž, dělat tam takové dva malinké zářezy a pak tam do toho dáte ten pepř. Tak to? Další, co budeme dělat, tak budeme dělat košťata od čarodějnice a potřebujete k tomu sýr. My máme takovýto celý blok ementálu a tyčinky. Pojď, musíme to tady odříznout, ten kousek, teď je to nebezpečné, beru nůž, pozor na to. Tak, počkej, abychom odhadli, jak to budeme dělat, tak zkusíme to takto. Odříznem. Potom zkusím. Potom zkusíš ty, jo. Tak, chceš si spapat tady ten sýr? Tak si ho spapej, ten je dobrý. A teď, jak mám takovýto blok toho sýru, tak ho nařežu, jako kdyby to měly být štětiny od smetáku, jo? Tak se to nařeže. O, jedno se nám utrhlo. Takže, máme jakoby štětiny. A teď se do toho zapíchne tady to. Když to se mnou zapíchne. A! Tak počkej, ještě jednou. Musíme pomaličku. Ještě trošičku. A je to tam. Podívej, a máme metličku takovou. No a máte takovéto koště od čarodějnice. Samozřejmě to můžete nařezat na menší části nebo kousky. Ještě by se tam dala dát třeba mašlička nebo něco vymyslet, ale my to necháme takto jednoduše. Takže jdeme dodělat košťata. Tady to jsou naše tři halloweenské dobroty. Mumie, které myslím, že se docela povedly. Tady ty košťata, ty se moc nepovedly, protože oni se dají koupit takovéto už obdélníkové sýry. Ty si myslím, jsou na to ideální. Tady to koště se povedlo nejlépe, ale tady ty dvě to jsou takový žebráci. No nevadí. No a ty jablíčka, ty si myslím, že jsou super. U toho se děcko fakt vyblbne. Ale upřímně, já jsem měla v plánu dělat toho daleko víc. Mám tady krutí maso, mám tady mozzarellu, mám tady sladký brambor, mám tady banány, z toho všeho měly být ty halloweenské dobroty. Já jsem nějak neodhadla vůbec čas a vůbec mě nedošlo, že to bude trvat déle, než jsem si myslela. Halloween je v sobotu a já si myslím, že teda v tu sobotu doděláme ještě nějaké ty dobroty. Já doufám, že se vám líbilo to dnešní video. Už můžeš sundat. My se s váma rozloučíme. Ahoj. Tady to je naše parádní vaření. Adámek kuchař mi pomohl strašně moc. A my se na vás budeme těšit u příštího vlogu. Mějte se moc hezky, pokud byste nás chtěli sledovat. Jo, já ti to musím odepnout. Pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, tak můžete na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a my teď s Adámkem nejenom, že teda si pár těch dobrot sníme. Musíme nachystat to jídlo. Musíme nachystat to jídlo. Ale taky máme tady, co tady máme, Adámku? Máme tady vajíčko, které Alien. Hodíme. Alien, ano, které je teda, musí se hodit do vody a ono se to rozpustí a bude tam příšera, bude tam UFO, že? Nějaký mimozemšťan tam má být. Jo. Mami, tam je ten stick. Tak je tam stick, jo, tak jdeme na to. Jak to přebít? Tak, jdeme to otevřít, mějte se hezky a ahoj! Ahoj, ahoj.